Zdravím všechny, kteří se čífají na Stardew Valley. Ale já jsem se nechtěla přemístit před baráček, já jsem tady chtěla se podívat na elementály, jestli jsou mi nakloněni. Já jsou very happy, to je super, jsou pořád very happy. Já jsem byla včera v noci chytat v ponorce takové zvláštní ryby, tak jsou fakt divný. A koupila jsem si semínka. Tak, kafe. Počkej, dám ti kafe. Konec legrace. Potřebuju tady něco dělat. Chce ironovou cihlu. No to já ti dám, no. Za mě. Klidně. Šelesný inkot chce. Dostane. Ale nejdřív ten dobytek. Zastavuju si čas, protože jinak to nedávám. Ale to je úžasné. Perlu jsem ještě nikdy nenašla. Už tady. Tak. Vejce. Chce ironový, tak to máme. Promiram. Tady. Mořský věci. Sem.
kafe. Nějaký kraviny, start fruity, no. Hm. Já jsem koupila ty letní, z kterých se dělá to víno pěkně. Zeleninu fakt nechci, to je oprus. Tohle taky nechci. Tak, pokračujeme sbírání vajec. Potřeba. Ještě tam jednu zůstalo, já se tam nebudu vracet. Seberu ho zejtra. Ale ta ještěrky zase mají vajíčko, to je skvělý. Ale tak to máme prasátka. Ještě ovečky. Kolik stojí taková ovce? Aha. Taková hodně spokojená ovce stojí 10 000, to jde. Tak a slimáci. Sazeničky. Hnědý kuřátko, hnědý kuřátko, to je hezký. Hnědý kuřátko, to je už moc. Bílý kuřátko je fajn. Bílý kuřátko patří sem. Hnědý kuřátko. Tady se tím nechám a prodám jednu hnědou slepici. No. Houby.
králíčci. Černý slípky. Tohle je strašně pracný, časově náročný obíhat ten dobytek. To je mnohem jednodušší tady sklízet ty kaktusy. Fakt, že jo, ne, to je jak sekačka, tyjo. No jo, akorát už mám zase plný. Vejce. Prodat. Zčemovat houby. Prodat peříčko. Máme víno, to jsou kaktusáci. Slimáci. Vejce barevné, slimáčí vajíčka. Sazenčky takhle. Tohle zahodit. Pokračujeme v sekačce, hele, sekací stroj. Se tady na ovoce. Z toho se taky dá dělat víno. Super. Krásně sněží, to se mi moc líbí. Půjdeme se domů ohřát. Už jenom jak se na to člověk dívá, tak je mu teplo. Tak. To vydáme ten ingot, takže se tam svezeme parním vozejkem. Tímhle do města pustit čas. Máš o 9, ne? Nebo jak on má otevřeno? Já. To nevá, tak si tady. Se říkali, že mám prohledat to křoví tam. To nevím, k čemu mi to bude dobrý, ale já ho klidně prohledám. To křoví tam. Prohledat křoví za hřištěm. Tak nevím, co tady mělo být.
zase ore. Tak na ore dáme ti. Tak a kdo pak? Čarodej má narozeniny, vidíš? Tak to je super. Tak to ti si tam dojdeme za tebou. Ale tudy ne teda. Jo, to je ťapkání. Tohle nějak neroste, nepotřebujete ty stříkače náhodou. Jsem to dala pryč. Už je tam zase nějaký narvat, no. Jestli to pomůže. Ta cestička vede kam? Tady, aha. No, tak já si tady dám další tudy. Tohle vykopu pryč. To tady nechci, to je krásné, ale nechceme. Jo. Tak, tady máme tohle. Jo, takhle to přesně funguje.
nějaká velká křižovatka, to je hodně významná. Tam udělám hodně stromečků. Když mám tady významnou křižovatku. Křižovatky jsou strašně důležitý. Vyženeme to. Tak. Krásně. Vrátka, přesně takhle. Jo. Tak a já jedu zase na tu pláž. Kouknem se, co tam mají zase minka tentokrát.
určitě ty líně si koupím. Takže to bylo nějaký terno, je to zábavný. Cranberry seed. To chceme. Co máme? Ty jsou taky pěkné tyhle ty soukytky. No, tak pro pobavení. Tak, stačí. Budu bych chtít něco mlít. Ale jo, tak mlín taky, ať ho zušitkujeme, když už ho máme. Teda fakt nebaví. No, tak to asi celý, jo. Kouknu se, jak nám sluší nová čepička, když to ještě tady, co on má. Kokos. Mahagonový stolek. Koupíme kokos. Za 300 to nechceme. A jak nám sluší nová čepička? Jo, ale já ho mám tady někde už v oblečeních. Takhle. To je super. Taková skvělá zimní. Já. Tak to kafe zdarma, ne? To je sranda. Když už ho tady dávají. Děkujeme. A zkusíme. Ještě ty rybičky. Tak a jdeme ještě lovit ryby. Ty divný mořský a perly a všechno to, co se nedá jinak sehnat. Potopíme se ponorkou do mořských hlubin. Tak, a jdem na to. Je, co to je? No ta je teda.
Vypadá, že by se mi povedlo chytit ještě něco jiného. Perly nepadají a nepadají. Stačí poslední. Ups, tak. Samé. Tady není nic. Tady jsou ty vykřičení děvy. Ten má zavříno, takže já se transportuju domů. A tady vyřeším nějaký ten vejdělek ještě. Tak uf, jsem to nestihla nějak. Člověk se zabere do práce, ale stíhá ryby morské. Dneska a prodáme a počasíčko pořád bude krásně. Tak. No výborně, tak to byl 17. den a zítra už žádný trh není. Takže normální práce na farmě. Díky za sledování.